Tak, ahoj, já jsem se rozhodl udělat menší videonávod, ono jich je na YouTube samozřejmě hodně, ale tenhle ten bude opravdu rychlej, protože myslím si, že nemá smysl o tom natáčet 30-minutový videa. Takže Isudar, de facto náhrada škodováckýho Kolumbusu, mám dojem, buď Kolumbus nebo Amundsen, což je, mám dojem, náhrada Kolumbusu. Každopádně tenhle ten Isudar je úplně základní. Je to model na AliExpressu za nějakých $170 plus UPS za $22 z německého skladu a už neplatíte clo a neplatíte daň. To znamená, že to vychází zhruba asi, banka mi strhala v přepočtu asi 4000 korun, což je samozřejmě velice dobrá cena, když si vezmete, co všechno to rádio umí. Je to dvoudin, na specializovaných českých obchodech, nebudu jmenovat, si za to rádio říkají buď jednou, spíše dvakrát tolik. Tento model tam se ženete za 15 000 korun plus montáž, která vychází zhruba na 800. Montáž je u tohohle rádia opravdu na 5 minut. Rozděláte to starý, samozřejmě já jsem tady měl tu základní hrůzu, já vám ji ukážu. Její demontáž, kdyby to někoho zajímalo, tak dám ve formě fotek, aby to bylo rychlý. Je to tady ten blues jednodinovej, jo? Hroznej, prostě hrozný, vůbec o tom nebudu ani mluvit, fuj. Tak, tohle to je dvoudin, jak jsem říkal. Zapojení úplně jednoduchý, tady prostě de facto jenom tři nějaký konektory. Tady je dole je anténa na rádio, nahoře je anténa na GPS. Tím, že tohleto rádio je už dělaný přímo pro Volkswagen Group, tak opravdu odpadají jakýkoliv redukce a nějaký blbosti. Všechno už je v balení, jo? Koupíte a opravdu cvaknete a hotovo. Nacvaknete vlastně tady na tenhle ten originální konektor, který tady je, to je ten ISO, mám dojem, a nebo tak se mu říká. V každém případě nacvaknete tu GPS anténu, kterou mám teďka hozenou tady jenom pro účely testování, pak je ideální samozřejmě vést tady někde zadem, vyvést si až sem a úplně perfektní je vyvést si tady přilepit nad zrcátko. Tak já to jenom takhle zasunu a pustím vám to, abyste viděli, jak to hnedka hezky reaguje. Tak, nelekněte se pípnutí, to je, že mám rezervu. Tak, to cvrdlikání, co tady slyšíte, to je zase problém mýho auta, je to zpětná klapka. Takže to nedělá rádio. Tak, jak vidíte, už to hnedka najelo. Tohle je druhý nebo třetí start. První start je o tom, že to šumí, takže naladíte normálně stanice tady. Jo. Ten příjem je dobrý. Já mám oktávy v sociální výbavě, to znamená, že mám repráky jenom tady, jeden, druhý. Druhý je tady, kecám, ten je tady. Vzadu repráky vůbec nejsou, i tak to hraje moc hezky. Tlačítko home. Tady si můžete změnit samozřejmě tohleto, to pak je v nastavení. To já nebudu vůbec tady ukazovat, protože samotné nastavení toho rádia, na to je spoustu videí, to nemá smysl vůbec tady procházet. Já mám model bez SD, nemám. Takže já mám model bez SD karty, to znamená, že tady je jenom záslepka. Bluetooth, to už jsem si spojil s mobilem, už jsem to zkoušel, zapnete Bluetooth, vyhledáte si tady toto, zadáte si PIN, i hned to je, opravdu během chvilky je to spojený, to je úplně paráda. Tak, DVDčko jsem ještě neskoušel, ani ho zkoušet upřímně nepotřebuji, protože to už vůbec nepoužívám, jenom bacha, pokud to někdo bude používat, tady na vrchu vám píšou, abyste tyhle ty dva šroubky dali pryč. Já předpokládám, že tam asi ty šroubky drží nějakou tu mechaniku, to znamená, že by s tím mohl být problém, kdyby se tam to DVDčko dali a ty šrouby tam zůstaly. Tak. Band. To je vlastně rádio. AMS. Je nějaký vyhledávač? Nebo co to je? Upřímně nevím a zatím mě to ani nevypadá. Každopádně já chci, aby to zastavilo. Jo, dobrý. Equalizer, klasika, s tím si můžete pohrát. GPS tady je taky tak. Tady je mikrofon, ten je vlastně
De facto vestavěný na většina těch videích zjistíte, že ten mikrofon je velice špatný, že snímá úplně všechno, jenom ne vás, takže asi je dobrý si dokoupit na Ali, opět koupíte prostě za pár korun externí mikrofon, který zezadu připojíte, vytáhnete si ho prostě někde tady, tady ho mívají v tom rohu někde připojený, takže paráda. Co jsem viděl, funguje to velice perfektně. Tak, tady je navigace, kterou vy samozřejmě pustíte i z toho home, jo. Já už jsem ji jednou spustil a byla v rumunštině, takže... Takže bylo nutné se tam proklikat nějakým způsobem. Naštěstí tam jsou loga nebo ikony, takže vy zjistíte, co je jakoby změna jazyka. To bylo tady. Bylo to někde... Kde to tady bylo? Tady v tom místní to bylo, tady v tom, ano. A tady jsem si dal jazyk programu. Takže to bylo velice jednoduchý. No, a máme tady mapu. Jo, takže zatím jsem nic nenastavoval, ukazuje to pěkně, chytlo se to rychle. Musím říct, že to souhlasí, ano, stojím přesně tam, kde mám. Takže, jako tady ta navigace, abych pravdu řekl, nevím, co je zač, jestli to je nějaký to iGo, je to možný, já nevím, kde to tady teď budu hledat. Teď bych jsme se tím zdržovali, to si myslím, že nemá smysl to... Buď je na webu, buď je to popsaný na Ali. Já to mám skoupený z originálního Isudar, oficiálního shopu. Borec, respektive ten support je velice dobrý, i hned jak jsem to koupil, mi napsali, abych jim napsal, do jakého vozu to je, protože oni se chtějí opravdu ujistit, že to nebudu kupovat prostě třeba do Hyundai nebo někam, že ty lidi jsou různí. Takže jsem poslal fotku, napsal jsem, že to je Octavia druhé generace facelift, což je v Číně označení A5. A de facto jsem objednal v pondělí, ve čtvrtek mi volala UPSka, takže 4 dny z německého skladu. Myslím si, že perfektní, jo? To nebojte se, že vám to bude chodit měsíc. Pokud si vezmete to UPSko, tak to je, řekl bych, možná i určitě výhodnější, než brát tu základní jakoby dopravu zadarmo, kdy vám to stejně chytnou celníci a prostě platíte. Platíte a ono to clo a to jako někdy, jako teď nebudu brát vůbec peníze, ale budu brát i zdržení, který je opravdu šílený. Tak, úvodní obrazovka, USBčko, to si taky můžete dozapojit, tady ho de facto máte. Já ho vůbec nehodlám používat, takže ho ani nezapojuju, protože skutečně jediné, co já budu používat, je stream hudby z Apple Music do rádia, takže SD kartu to samý, Bluetooth jsem říkal, nějaký prohlížeč webu, tady nějaký vstupy, nevím, setup, tady si pak nastavíte všechno o tom rádiu, zase takový to opravdu obširný video o tom, jak se tam všechno nastavuje, to na YouTubeku je, to já tady nebudu znovu rozjíždět, to by bylo úplně zbytečně duplicitní. Car info, tady by měli, funguje to perfektně, ano, nejsem připoutanej, a dokonce mám i málo benzínu, což je pravda na 45 km. Takže tuhle funguje perfektně. Jo, ono se to prostě spojí s nějakou tou jednotkou a funguje to moc hezky. Tady ty další věci, light. To je hra? Ježiši. Tak dál už se nedostanu. Dobře. Vidíte, že datum je dobře. 3.3. dneska je... Je dneska třetí. A čas je hloupej. Čas je blbost, protože máme 18.09, takže tady máme asi nějaký... Ale z GPSky si to vzalo, jak vidíte. Ale je tady špatný, jako nějaký to pásmo časový nebo něco takového. No. Takže tak, já už tady asi nebudu víc ukazovat, protože to nemá smysl. Ty detailní věci, to nastavení toho videa, tak nebo nastavení toho rádia, tím myslím zejména toto, tak to tady je opravdu, to bych tady byl dlouho, to je úplně zbytečný. A jenom se podívám, je tady angličtina, co vás asi bude všechny zajímat, je, jestli tu je čeština, no ona tady je. Takže máme rádio v češtině, podívejte, to je úplně super. Musím říct, že za 4000 korun je tohleto rádio jako bezkonkurenční. Já samozřejmě ho ještě budu testovat, ještě... Nevím úplně přesně, jak to všechno funguje, ale co jsem zatím viděl videa, co zatím
kluci tady z Česka na YouTube nahrávali za nějaký uživatelský recenze, tak to všechno vypadalo dobře. To znamená, že já si myslím, že zklamání nebude. A kdo z vás, zvlášť pro tu dvojkovou Octavii hledá, tak si myslím, ale i pro Fabi, pro Rapida, jo, pro Volkswagen Group jako takový hledá nějaký slušný rádio s nějakým větším displejem, protože ta doba už taková dneska je, ty jednodinový rádia, jako jasně proč ne, ale přece jen tohleto je super. Ta navigace v tom je perfektní, stream vlastně z mobilu do rádia je taky super přes Bluetooth, to je prostě špica, jo, protože tam skutečně už dneska nic jiného nemá moc smysl připojovat flešky, jako jasně proč ne, ale ono to stačí mít dneska na mobilu, už je to všechno takový, bych řekl, v pohodě. Takže to je jedna z té věci. Druhá věc, kterou vám dneska ve videu neukážu, bude, a to nevím, jestli mi bude pasovat ten originální rámeček. Je možný, že ne, tak já budu prostě nějakou dobu jezdit bez rámečku, než ho zaženu. Já jsem se díval, že zase opět e-shopy v Česku, naprosto úplně nesmyslný ceny, jo, 1500, 2000, to je prostě blbost za kus plastu. Ali to umí za nějakých, abych teď nekecal, 15 nebo 19 dolarů tam bylo. Myslím, že 15 dolarů jsem tam viděl. Takže to si myslím, že jo, to je ta základní. Já mám tu základní verzi bez klimatroniku, já to nepotřebuju. To je klimatronik, prostě 7 klapek, bez klimatroniku tady máte jenom 3 klapky. Vidíte, že i ta jedna z těch třech mi prostě zlobí při tom nabíhání a bude se muset vyměnit. Jenže rozdělávejte celou palubní desku kvůli tomu. No, o tom nechci mluvit. Tak, to je asi vše. Já vám teď nic víc tady říkat nebudu. Ještě jenom možná maličkost. K tomu rádiu je samozřejmě strašně moc kabelů. Tady je ještě jedno USBčko, nevím na co, kecal bych. Takže nebudu vymýšlet, tady pak jsou nějaký, předpokládám, asi audio kabely, jo, to bych teď kecal taky úplně, to fakt všechno je na internetu k dočtení, to já tady nebudu, co je super je tohle, ono to ze začátku vypadá šíleně, jo, když se na to podíváte, tak je tam hrozně moc tlačítek a tím, že třeba pojedete někde večer, tak si myslím, že tohle to vůbec řešit nebudete, protože než takhle ve tmě budete něco mačkat, tak si mačknete na ten displej, ale on ten infraport tady skutečně je tu. A opravdu myslím si, že to může fungovat docela slušně, ale já nepředpokládám, že bych tohle asi používal. Myslím si, že přece jen tady máte všechno mnohem, mnohem líp a takže tak, ne, takže rádio nám teďka se vyplo, to chce všechno prostě přeladit, ne? Ale jinak funguje moc hezky, zase opět. No. A ono by nám mělo i napsat. Mohlo by nám napsat, co je to za stanici. Tady už nám to píšou některý. Tak, ještě trošku posuneme, tady myslím bylo někde. Kiss. No, někdy to napíše, někdy ne, to nevím, to ještě řešit nebudu, když to takhle podržíte, tak on se uloží. Jo, on se uloží na tu první pozici a máte ho tam. Každopádně, hraje to hezky, jenom jsem chtěl rychle dopovědět jednu věc, já to slumím. Je to pípání, doufám, že půjde vypnout, protože to je hrozně otravný. Každopádně, co je ještě jedna věc, kterou jsem chtěl zmínit, opět ty specializované e-shopy tady na ty rádia, který vlastně koupí na Ali a pak si je vlastně de facto označí svojí nějakou značkou, kterou vydávají za svojí. Samozřejmě, že to je prostě všechno jenom jakoby překupníci. Já jsem s nimi komunikoval, protože jsem fakt jako chtěl zjistit, co oni mi nabídnou víc, než když si to udělám já sám. Ukázalo se, že skutečně je to opravdu, dáváte peníze jenom překupníkovi, který vám to namontuje a často vám nedá ani ty 2 roky záruky. Jo, často vám dá rok záruku, on vám to třeba finančně trošičku zkompenzuje, ale pořád za tu jeho cenu zaplatíte de facto 2 rádia, někdy i 3. Takže to moc smysl nemá. Na co jsem narazil, že bylo to, že mi doporučoval mi externí nějaký zesilovač na FM, takže těžko říct, já to tady nemám, mám prostě normální originál, co tady je, protože vím, že některé ty Isudary nemají v sobě nějaký ten zesilovač, že se musí dokupovat. Já to zatím neřeším, uvidíme.
Zatím to rádio chytá, bych řekl, mnohem líp než to, co tam byl ten základní blues, takže uvidíme, no. Uvidíme, jak to bude fungovat. Já třeba ještě nějaký video pak natočím zhrnující, těžko říct. Teď to máme 15 minut a to už je víc, než jsem chtěl, protože tyhle ty dlouhé povídačky nemají smysl. Takže za mě Isudar, ano, do popisku k videa vám dám link nebo i přímo ten přesný model, abyste věděli, kde jsem kupoval, za kolik a tak dál a tak dál. Přesně hardwareový parametry vám neřeknu, myslím si, že v tom je giga. Ne, prdlajs, to není androidový, to je na nějakým Windows CE, takže tam ty parametry si nejsem jistý. Ale vím, že tam je chipset od nějakého Allwinru, to znamená, že ti dělali chipsety tenkrát, tuším, do nějakých Lenov nebo do nějakých těch telefonů typu ZTE a tak, tady ty Číny, no. Je to všechno asi tak nějak zrecyklovaný, no, těžko říct. Tak fajn, super, díky moc, že jste se podívali. A pokud máte nějakou zkušenost, třeba, jo, že už to rádio máte a třeba máte nějaký tipy, triky, tak pište, rád si to přečtu, rád se na to i třeba podívám, anebo se přiučím. Tak se mějte a zatím čau.